Trio je dost důležitý v rapu. Myslím si, že kámo, je to důležitější než Jordan, důležitější než to, že jsi bohatý, kámo, tím to sám musí začít, že si prostě řekneš, že ten rap chceš dělat doopravdy, opravdu víš, kámo, jakoby mrdat, kámo, kdo to poslouchá na scény, za děti, kámo, já to dělám prostě pro zdroj, dám to pro lidi, prostě kámo, kterýma valíme to, že prostě jdem po ulici a máme swag. Chápeš to, kámo, prostě swag je jako bejt real, protože kámo, prostě vylezeš, seš prostě na drogách a máš swag a prostě kámo, všichni ostatního nemají a prostě to je, no to jde, ne. Prostě ty ho máš, oni ho nemají do píči, co na tom chci řešit. Kyle Weaver 808. Yo. Zácný.